To je ten 60. To je on. Ty vole. Není vidět, co ti věcí. Wow. Bude chvíli trvat, než dostaneš ven. Musíš mi ho pomoct podebrat. Jo, už to tam ukazuje na kameře. No jo. Tak mi dej podběrák. Jdu podběrák. Nebo já jdu, počkej. Hovado. To je úplný hovado, vole. Ne, počkej, nechoď tam. Já se vezmu. Bojuje. To je krasavec teda. To je duhák. To je potočák. Teď je duhovej. To je potočák, jak si. Ty vole. No. To bych chtěl fotečku. Tady se svádí lítý boj. Prut ohnutý. This is crazy, dude. Toho dostaneš, on se unaví. This is fucking nuts. No, to je ryba, kámo. Nespadni do vody, hele. Neboj, on přijde. Nechce, ty odeď. Bude asi ještě trvat, co? Zvedni hlavu nad vodu, abys to neutekl, ale co? No právě, já tam úplně jemnej vás. Tam, vole, nešlápni do díry, jako já teď. Ale nechce. Ještě ne. Nechce do podběráku, no. Si myslíš, že půjde na pekáč? Už je tam. Ty. Tak ukaž. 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 Oh my fucking god, dude. This is Tak to je slušný, no. Tak to budeš se fotit tady u mostu. Tak dobrý, vypínám video, bude se fotit. Počkej. Tyhle, to je. Tak to je hustý. Tady je panáček.